Čau, te kamarádi, jste noji, vítám vás u nového videa na tomto kanále. Pane bože, cože, tohle to není Fortnite. Ty se nás skemnul, medvídku, co se to, pane bože, s tebou děle? Co to je, kámo? A tohle to je milé zatíčka Subnautica. Kdo ještě nezná, tak je to hra. Je vlastně půjde o tom, že budete muset přežít stejně jako v Minecraftu, protože samozřejmě Minecraft je stejně jako tady ta hra o přežití. A musíte si tady vybudovat jednu absolutně úžasnou civilizaci. S jedním velkým rozdílem, že se od celé té planety musíte taky dostat pryč. No a to je vlastně celý smysl téhle hry. Takže zkráceně oproti Minecraftu se tady odsud taky musíte dostat ven. Ok, už celkově tady ten obrázek vypovídá o tom, že jsme v téhle raketě, která je tady a ona se nám poměrně zničila. No a my padáme na nějakou neznámou planetu. Dobře, takže jo, jdem na to. Oh, sedni si, pojď ty vole. To je jediná věc, kterou ve svém životě dělám, medvídku, pojď ty vole. A oh, cože? Kam se to děje, ty vole? Kam víš, jak teďka bouchne ta aurora? A bum. Ty vole, jsem takový dobrý, jsem vědec, ty vole. To není možný, medvídku. Jsi úplný borec. Kámo, ty vole, tohle asi není pole předpisu, asi by neměl tady kurva ten hasičák a všechno. To si se věděl, ty prdel, kámo, tady to by kontrolu kurva nepřešlo. Ne! Nice. Ok, ok, dobrý, v pohodě. Zapomeneme na to, co se praktika stalo. Dobře, takže. Kámo, ještě se do toho bouchy, ty vole. Ha, ok, v pohodě, kámo, dobrý, co se to tady teďka děje? Ok, dobrý, vem ten hasičák, uhaz to tady dělej, kámo, já nevím, co mám dělat, pane bože. Uhaz to, zadu se pořádně, ty vole. Dobrý, jsem velká holka. Co to kurva, viděli jste, jak to tady lítalo? To byl bach, ty vole, to byla ryba. WTF, co to je, ten nový, nebo já to nechápu, kámo. Dobrý, kámo, kašlo na tejto troll, nikoho nezajímat. Dobře, tak jo, kdo ještě nepochopil příběh téhle hry, tak jde vlastně o to, že jsme prostě byli v absolutně úžasným vesmíru, že jsme si tam poletovali a najednou se stala v naší lodi nějaká chyba, která odjebala celý náš systém téhle absolutní lodi. Tady ta loď se by the way jmenuje Aurora. No a tady ta loď jménem Aurora se nám odjebala, no a prostě zkráceně řečeno dopadla na tu planetu. Takže proto se říká Alien Planet, což znamená v překladu mimozemská planeta. A my na této mimozemské planetě musíme nějakou dobu přežít a dostat se od ní. Jo, anebo počkat na záchranu jako největší hovada. Dobrý, kámo, abych vám takhle na začátku řekl, já už jsem tady tu hru nějakou chvilku hrál a tak nějak vím, o co tady go. Takže první věc, kterou si budeme muset udělat, je nůž. A nůž si uděláme tak, že najdeme tady kolem tady těch absolutně úžasných skal nějaký fragmenty a ty fragmenty by, a v těch fragmentech by měly být nějaký kovy a mezi těma kovama by měl být třeba titánium. Dobře, medvídku, tak pojď, ukaž své absolutně úžasné schopnosti v hledání titánia. Dobrý, medio. Tady máme první věc, to už je titánium, který můžeme použít na výrobu toho nože, ale já bych přece jenom potřeboval trošku víc toho titánia, ono se to nezdá. A ok, kámo, další věc je taková, že vlastně důležitý poznatek je ten, že aby jsme nechcípli, tak tamhle dole v levém rohu máme O2. Co to znamená? To znamená kyslík v tadyhle tom absolutně úžasným moři, protože jako normální člověk nebo alien, já nevím, tak máme taky kyslík, co znamená, že si musíme starat o tom, kolik máme kyslíku. No dobře. Kámo, tohle, to je Jack. Ok, kámo, tady je Jack, ty vole. Pane bože, Jacku, nech mě bejt, ty vole. Já si jdu zrovna teďka udělat ty nožík, protože ten bude velmi podstatný. Pojďme, Jo, ukáž, co je v tobě, vylez nahoru, ty vole. Ty jsi taková velká holka, kámo. Oh, ty vole. Takže vyrobili jsme si, kámo, to je úplně úžasně uklidňující, jenom se kouká na to, jak se to vytváří, ty vole. To je úplně úžasný. No dobrý, takže mezi těma tady tuhle máme ten survival knife, který jsme tady celou dobu vytvářeli. O, díky bohu, máme ho v ruce, ty vole. Dobrý, no co teďka budeme dělat dál, je asi to, že půjdeme na nějaký lov nějakých ryb. Myslím, že tady do něčeho můžu pouchat, nebo tak nějak, abych to docela potřeboval, nebo že mám v ruce třeba nějaký scanner, nebo tak, jenom se to docela hodilo. Ne, není, ten si budu muset asi udělat, že jo, ten scanner. Ok, můžeme si udělat baterku, tu si tady zatím uděláme. Kámo, ona začíná noc, no to si zemi děláte prdel. Aha, já tak nenávidím noc, ty vole, co teďka si tak budu dělat, kámo. Ježíš Maria. Ok, právě mi to řeklo, že tady radiace, na kterou by se si rozhodně měl dávat pozor, což je teda docela dost zlý, kámo. Docela znervoznou tady ty věci, co lítá nade mnou, ty vole, nebudu vám hadli. To je jedno, kámo, nemyslíš, že podělali si třeba návodnou nebude něco, co by se vám hodilo, abych fakt potřeboval, ty vole, třeba nějaký další jídlo, asi ještě rozhodně mám nějaký jídlo na výpravu, protože to se vám fakt bude hodit. A podívám se ještě na to, jak moc by mě stály nové věci, co se týče toho oxigenu, neboli toho kyslíku, protože to mě fakt znervozňuje. To je za největší problém tady na té hře v této chvíli pro mě. A ok, už začala DNK, to znamená, že rychle tady budeme muset podívat po nějakých titáních a vážně to budu muset rychle hrotit, protože to je fakt důležité. No dobrý, jdem se podívat, jestli třeba fakt nebude nějaký titánium, kamo, prosím, prosím, potřebuji titánium. Ach, oh, Karle, ty vole, nech mě bejt. Karl hrozně smrdí, a co vždycky, když tady to vypustí, tak to se že tady kolem sebe bude úplně bouchat, to tady úplně dobrý. Kámo, já bych potřeboval nějaký matro, prosím, nebuď na mě zlej, ty vole. Oh, nazdar, kámo. Ty vole, já si myslím, že to je jednoduchý, kámo, ale ono to je fakt těžký, tady není nějaký matro, ty vole, aspoň na začátku, což je docela zlý, ty vole. What the fuck? Ty vole, kámo, Bobe, do prdele, ty jsi zase posral, ne, ty vole. Ne, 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 a dost, Bobe.
Tak a dost, Bobe. Ne, ne, Bobe, nech mě bej. Kamo, Bob mě tady chce fakt ještě zabít, ty vole, to není možný. Oh shit, tady je nějaká velká jáma, no to si zjeme děláte srandu. A tady fakt hodně oréček a ne úplně špatných. Ty vole, tak tohle se mi hodně líbí, to se mi hodně líbí, kámo, ale tady, tady to očividně fakt drsný, ty vole, no. Medio, právě jsme našli, tady je nějaká sopka. Já si tady to rychle průzít a pojedu rychle nahoru a tady se mi fakt líbí, tady je hodně oréček. Kámo, já si tady odsud nechce odcházet, dělej jedna horu, pojď. Já se tam rychle půjdu pro nějaký to oráčka, protože tam je fakt dobrý, ty vole, ne, nechci jít, kámo, nebojte se, lidi, v pohodě jsem. Já tam rychle ještě půjdu podívat, protože tady to je fakt hodně dobrá oblast, kde je dost oréček. Tohle minimálně aspoň takhle na začátku docela dost pomůže. Tady ještě další oréčka jsou, no tady toho je jak na stranu, hele. Kámo, se rychle si podívat, co to tam bylo za bobulky, ty vole, tam docela dost zajímá, ty vole, co to je? Kámo, co to je? To bylo asi nějaké vajíčka, ne? Můžu to, nějak, můžu to jako nějak vzít? O, wow. Oh shit, tak tohle to je hodně hustý. Nebyly to náhodou goldy, čistě teoreticky? Ok, tak odsud ale jdu nahoru. Odsud jdu fakt nahoru, tady chcípáme jak hovado, tohle to se mi fakt nelíbí. Asi to budeme potřebovat trošku lepší oblečení. No, každopádně, já si rychle dostanu do lodi a tak nějak asi budu muset hrát za kamerou. Dobrý, já si ještě, kam já si ještě udělám nějaký jídlo, abych tady vůbec něco měl, že třeba tadyhle to nějaký jídlo, abych fakt tady jako přežil. No, co sežeru na místě, protože jsou to docela důležité věci. No, hlavně si guys uděláme scanner, který je pro tadyhle tour dost důležitý. To byl tak nějak cíl jakoby tadyhle toho videa. A další, kterou si tady budeme moc udělat, je standard tank. A mám takový pocit, že to je asi ten tank, který mám právě teďka na sobě. A můžeme to říct, zkusit si udělat znovu. A můžeme se podívat, jestli třeba náhodou nám to nebude dávat o něco víc kyslíku, třeba jako fakt 90 nebo tak, což by bylo docela super. No, kámo, nebudu vám hát, ale pro dnešní video jsme toho stihli docela dost. Hlavně jsem zjistil to, co tady chci nějak, to jsem tady tak nějak chtěl udělat. Hlavní věc, kterou jsem takhle na začátku chtěl říct, že bych nechtěl, aby tahle ta série měla nějakých 20 dílů nebo tak, to ode mě rozhodně nečekajte, maximálně ode mě čekajte 10 dílů, což by bylo úplně nejlepší od téhle celé série. Ok, lidi, už je opravdu času tady ukončit na této místě. Seka, nemůžeš, kámo. Seš hovno, ty vole, nic neuděláš tady, počkej. A, kam já se budu bránit, pojď. Jak hezky odchází ten Jack, ty vole, takový kus hovna, ty vole. Ok, lidi, jsem strašně pěkně, jste podívali na ty pro. Pokud byste chtěli další díl z této série, tak tady se budete dát like, popřípadě odběr na můj kanál se zvonečkem. Mějte se a zatím čau.